pondělí začne bezesporu nejsledovanější soudní proces letošního roku. Před senátem Krajského soudu v Ostravě stane Petr Kramný, který čelí obvinění z vraždy své manželky a dcery. Podle spisu je měl usmrtit na dovolené v Egyptě elektrickým proudem. Kramný vinu odmítá. V pondělí v 8 hodin a 30 minut předstoupí poprvé před senát Krajského soudu v Ostravě v čele s předsedkyní Renatou Gilovou Petr Kramný. Státní zástupce Wiedlegerský pak přednese obžalobu, podle které měl Kramný zavraždit na dovolené v egyptské Hurgadě svou manželku Moniku a 8letou dceru Klárku. V současné chvíli je obžalobou skutek právně kvalifikován jako trestný čin vraždy podle odstavce 3. To znamená, že v případě, že bude prokázána vina, hrozí za tento trestný čin trest odnětí svobody v délce trvání 15 až 20 let, případně výjimečný trest. Celý proces se bude odehrávat v největší soudní síni Krajského soudu v Ostravě v takzvané sedmičce, což je číslo dveří. Očekává se totiž mimořádný zájem médií i veřejnosti. Krajský soud v Ostravě provede u hlavního líčení výslechy svědků. Dále budou vyslechnuti znalci, ať už oboru zdravotnictví, odvětví toxikologie, odvětví psychologie, psychiatrie, odvětví soudního lékařství. Petr Kramný je stále ve vazbě, i když na začátku června rozhodoval soud o jeho případném propuštění. Kramný trvá na tom, že je nevinný. Připravuji se pracovně, samozřejmě studiem spisového materiálu. Objevují se další důkazy, které si musím vyhodnotit a které podle mého názoru mohou velmi výrazně zasáhnout do skutkového děje. V rozhovoru pro Moravskoslezský deník Kramný řekl, že věří, že před soudem očistí své jméno, i když ví, že jeho život už nikdy nebude jako dříve. Tomáš Kořistka, Televize Polar.